Že čau lidi, já vás vítám u tohoto videa, jsem tu je Mona Lisa, je to moje mamka, abyste věděli, jo. Pozdrav mami. Dobře, to byl pěkný pozdrav, no a jsem tady zase sám. Ne. Ne, dělám si prdel, u dalšího videa. Jsme zpátky, to byla rychlovka, co? Takže jsme zpátky a přesunuli jsme se na balkon, protože tam je fakt teplo, takže jsme chtěli na čerstvý vzduch. Ano, byla nám zima vevnitř, tak jsme šli ven. No tak co bys vám dneska řekl o tom dnešním No dneska vám řeknu o tom, že venku je pěkně svítí sluníčko a jako asi se budeme opalovat. Přesně tak, jdem na to. Nejdám srandu. Všichni viděli můj krásný pošťál. Co se totiž stydí, víte? Ten stydlivý, jak toho, vole. Každý je nějaký. Já jsem teplý. Prostě chápete to? Podívejte. Tam strom pěkný. A ne, to tak Filip. O čem by to teda bylo dneska? Neděláme zase pičoviny. Tak pičoviny děláme pokaždé. Tak to je jasné, to patří k nám, ale tak o čem by to bylo dneska? Takže čau lidi, my vás vítáme zpátky, přesunuli jsme se ven, protože je tady lepší světlo a venku byla zase moc teplo, takže jsme chtěli na čerstvý vzdušek pěkně. Takže no a dneska se budeme tak bavit, proč jako jsme nevydávali videa nebo takhle, nebo prostě nebyl čas na to. A moc jsme se spolu teďka moc neviděli, takže tak. No, protože škola a také věci ostatní a prostě různé problémy. Přesně. Ne, starosti a takové věci, no. Kvůli školy a kvůli praxe a také věci. A byli jsme se spolu takhle, že bychom dneska mohli natočit nějaké fakta o nás, nebo prostě no něco prostě o nás a tak do budoucna by se mohli natočit nějaké hry, například Hearthstone, no, jestli víte. A nebo můžeme natočit nějaké různé videa, nějaké pranky třeba, nebo něco. No, nějaké pranky, prostě, nějaké chuloviny a tak. Challenge a všechno možné. To nám nedělá vůbec problém. Na to jsme specialisti, no zrovna. No takže dneska bychom se tak chtěli bavit, jsme tak přemýšleli, jak říkal už Dominik, těch 10 faktů o nás. Takže nějaké ty fakty o nás teda, no tak začni Fildo. Tak já? takže například narodil jsem se 21.10.1997. No takže můj první fakt je to, že prostě jsem se narodil v prosinci. Typněte si jaké číslo? Je to 1 a 7? 41. Ne, 17. prosince 96. Přesně tak, vánoční dáreček. No, týden před Vánocma, to je plně na hovno. Kdybych dostal takový dáreček, tak jsem si zblázbil, vyskočím z okna. Někoho? Ne. Sara. Takže, co bych tak řekl já, druhý fakt o sobě. Například třeba co rád dělám, tak mé oblíbené koníčky je přece jenom hraní na počítači. Většinou hraju takové CS a také věci, prostě... Takový závislák na počítači. Přesně multiplayerové hry. A potom ještě další koníčky, tak rád hraju fotbal. Když jsem ho hrál, tak už jsem často, ale tak jako rád si ještě... Protože můj to nešlo, víte? On vždycky padal. Mám 2 nohy levé. A potom vlastně jsem měl problémy s nohama, tak jsem potom nemohl hrát už. Až je tak formálně baví a tak. No, co bych řekl? Pěkné. No tak můj druhý fakt bude asi takový, že prostě... moje koníčky no tak taky ty koníčky, mezi moje koníčky patří teďka poslední dobu asi natáčení těch videí. A prostě ohledně toho všechno, ohledně YouTube. A potom asi jakože bavíme takhle chodit s kámošema ven a bavit se. A potom ještě asi nějaký sport, ten bojový sport dělám jeden. Takže teďka ty. Další, co tak něco o mě, tak co spíš tak rád poslouchám. Tak co tak nejradši poslouchám, tak je spíš takové ty písničky, jako je house, elektro, potom dramy a občas i ten rap si poslechnu a také. Spíš ten americký, ale... Illuminati. Přesně tak. Ne, no tak to byl třetí fakt, že? Jo. No tak můj třetí fakt bude asi o tom, že jsem takový debil. To nebyla sranda. Promiň, já se toho stydím, ale... Tak jdi domů. Tak jo. Já jsem tady zůstal sám normálně. To byla výška, kámo, vole. Příště už dneska přijdu. Tě pustili zpátky nahoru? Jo, vole, jsem mě hodili zpátky nahoru. A jak jsi vlezl? Já nevím ani, mě tu vyhodili. Čau mami. Asi jsem si zlomil nohu. Dobrý? Jo, dobrý. Čtvrtý fakt do tobě. Čtvrtý fakt? Tak co bych tak řekl dalšího o sobě?
Spím otevřenýma očima. Oj, to je asi špatné. To je hodně špatné. No. No to už od malička. A taky nemá něco malinkého. Má teda. Hodně. Ticho buď, bo nikdo to vědět nemusí, jo? Promiň. No, taky o tobě neříkám. To je věci. Dobře. O ty. Můj čtvrtý fakt, že mám rád teplo, mám rád zimu. Ne, mám rád teplo, teďka mi je zima právě. Mám pěkné ponožky, když se podíváte. Mám, babička mi pletla, víte? Ty nemáš babičku. A do prdele. Pašle. To byla nějaká stará paní asi. Jdi z domova korytko. Teďka mám někde bydlím. Kurva. A kurva. Holy shit. Já se musím zabít. No. Ne, další fakt to je pátý už, ne? Pátý fakt, co bych tak o sobě řekl. Tak dej mi třeba takovou otázku, ale... No tak, třeba mi řekni tvůj největší trapas. Můj největší trapas? No, tak to bylo asi na základní škole. No, jsem tak... V 7. třídě, když jsem dostal poznámku za to, že se obnažu v hodinách tělocvik. Jo, bylo to velice pěkné, no. To byl asi můj největší trapas, tak. Jako sice bylo jich víc, ale tak moc jich nepamatuju. Ty jsi fakt piču, si. Dobré. Obnažuju se v hodině. Já jsem to fakt dostal, kamo, ale... Ne, dobré, natáčet dál. No, tak další fakt. Tak část tvůj největší trapas? Ty asi taky budeš vědět, ne? Když se bavíme hodně. Ty jsi sám trapas o sobě, No, já jsem trapas vlastně o no, sobě. tak to stačí. Dej mi jinou otázku. Tak třeba máš penis? Můžu pouvažovat? Máš 50/50, máš publikum a přítel na telefonu. Dobře, já zkusím použít svoji vlastní hlavu, jako. To bude těžký. Máte 10 sekund na otázku. No odpověď teda. 1, 2, 3, 4, Už vím. 5. No. Nemám. Oh. Ano, nemám je správnou odpověď, vyhráváte Oh. Tak, další. Ještě ty fakt o tobě. O mě? No tak zase budeme dávat nějaké otázky, ne zase. No, Tak budeme se takhle ptát. No tak... Řekni mi... Mám rád bitches. To je můj 6. fakt. Bitches. Mám rád bitches. Takže 6. fakt to bylo. Ano. No tak teďka dej mi otázku nějakou na 6. fakt. Co máš ty rád? Já mám rád... Jsi teplej. Ne. Já mám rád knedlíky ve vajíčku. Nevím jak to Nevím jak to chutná. Knedlíky na vajce. Nevím jak to chutná. Však Já, napište, jako chceš ochutnat, já ti dám zkusit hned, knedlík na vajce, si chci? ty máš sír na vajcu. Ty si fakt čurá. Napište do komentářů jak to chutná. Třeba asi ve vajíčku. Nebo vajíčko v síru. Já jsem chtěl říct knedlík ve vajíčku. No dobré, další fakt. To by byl 7. 7. fakt. Tak můj 7. fakt, no, jsem kuřák. To je můj další fakt. Sice nekořím nějak dlouho, ale tak většinou si zakořím třeba. Třeba, no, když jdu tak do školy, nebo když mám prostě čas. Jo, třeba někde v křaku se vždycky sekneme, no. Vždycky jdem někam do křaku, nebo do popelnice si sedneme a nás nikdo nevidí a vidí se moc, nebo se někdo podívá a uvidíš. No, další fakt o tebe? Tak dej mi 7. fakt, dej mi otázku zase, to je dobrý. Kuříš nebo ne? Ne. Nekuříš? Ne. Ty řekni pravdu. Ne. Penisy. Ano, penis. Pojď ty vole, to musíš dát cenzuru potom vždycky, to nikdo nevidí. Dobře. Dobře, další, no. Tak a ty máš 8. fakt, tak já se tě zeptám otázkou, jakože takhle. Žádné fakty mi nenapadají. Ano, tak já ti dám takovou otázku. Koho nemáš rád z nějaké YouTube scény české? No, tak nemám rád. Ano. Tak moc Nebo koho tak moc nemusíš, no? Tak moc tak nemusím Datla. Jako nemám nic proti němu, ale prostě nemusím těho videa tak. Potom koho moc tak nemusím, tak je... To je české? I slovenské třeba. Československé. Ne, moc Goga nemusím, prostě nevím co všichni mají s tím, že
Je to tak, ale prostě všichni mají s tím jako, jo, je v pohodě. Seška. Mám prostě jako dobré videa, srandu, ale moc ho nemusím. Tak ale jako tak nejraději z české scény a tak je určitě Agralus, potom Peťan a ještě tak i Mates, kvůli toho CSK, protože CSK přece jenom ráda Ty jim děláš reklamu. Dělám věc. A potom ještě tak, co se tak rád dívám na YouTube, tak to jsou většinou cizí, což je Amas, Trump a ti natáčí Hearthstone. No, tak co bys ty řekl o YouTube scéně? Nebo jako o tom spíš koho máš rád? No, takhle, jakože, jak jsi říkal o tom Gogovi, tak to je prostě, já ho sleduju už dlouho, nějakou dobu. Jeho videa se mi líbí, ne jak ty máš jako já proti němu nic nemám, ale prostě jako moc nemusím. No a prostě nějaký člověk tam jede v autě, no, tak jakože koho tak nemusím, asi Adama Jichu. To vůbec se mi nelíbí. Ale víš, že ten celkem v pohodě, on říká aspoň pravdu a taky ty věci. Takový, nevím, prostě ty jeho videa jsou někdy takové prostě inteligentní. A ne jak prostě od některých, jako je například Data. Jako prostě neříkám, že proti něm, ale prostě to srovnání mezi těma dvoma. Jako já takhle proti nikomu tak nic nemám, ale jako prostě něco říká Jicha a Data, tak to prostě on má hodně inteligentnější prostě. To se mi na to líbí. Jakože já takhle nějak proti nikomu jako nesleduju ho. Počkej, nech mi domluvit, kurva. Než pověde byla. No dobře, já takhle nikoho jakože nějak neodsuzuju, nebo prostě jakože ne, že bych ho nějak neměl rád, no úplně jakože bych ho nesnášel. Ale prostě líbí se mi taková tvorba, kde prostě se zasměju a kde se pobavím prostě. To je asi nějak tak. A ještě sleduju jakože sebe a Fildu, no. Což je Peťan, u toho se u toho chci usmíchat. No to je vždycky namrdaný. Jestli ho neznáte, tak jeho kanál na YouTube je Peťan Games. Tam bude cenzura, tam bude vypipnutí normálně. No takže devaty fakt teďka. Devaty fakt? To je třeba... Počkej, já mám jakou otázku zase. No. Tak, když jsi se první ožral? Já? V kolika letech? No, v kolika letech jsem se tak poprvé ožral. Tak asi tak... Pořádně, když jsem se fakt ožral, tak to bylo asi 16 roku. To jsme zrovna končili po praxi, jsme končili asi v 10. Tak jsme šli oslavit to, jsme dostali takový, vlastně, když jsme udělali testy na svařecký kurz, tak všichni jsme to udělali, takže jsme to šli trošku oslavit. No, dopadlo to tak, že jsem tam oslovoval nějaké cizí holky, že jsou strašně krásné a že vypadají jak anděle. Pak jsem někomu zbyl schody, utekl jsem mu tamtuť a probudil jsem se doma, takže asi jak tak. A teď budu mít 18, 21. vlastně, takže to vidím tak, že asi jdu po 4 k tomu. A nejenom on. A co ty? Co bys si tak řekl tomu? Jako k čemu? No, když jsi ty poprvé ožral. Takže kdy já jsem se poprvé ožral, jako jo, takže... Hej, nevím, je mohlo být asi jako, nesuďte mi lidi, jo. Mohlo mi být 14 asi. No, to bylo ve 14. A to jako bylo strašné, to bylo ještě u kámoše na bytě. Jsme tam byli prostě sami, jakože já, kámoš a kámoš. A... Kámoš jíš ráno. Kámoš jíš Ryba je kámoš jíš ráno. Ano, přesně. A já jsem byl tak úplně námol. Kámoš je ryba, ne jídlo. Já jsem byl tak úplně námol, že jsem první šel se vyblít na záchod. A ne, abych se do toho záchodu strefil. Já jsem se strefil vedle. A ještě jsem si poblil triko. Ty jsi hovadňák. No a potom, že půjdu otevřít okno, tak jsem se postavil z té židle. A vypadl si z okna. Ne, to ne, to jakože nevím o tom. Ne, protože jsem stál z té židle. Říkal jsem, že půjdu rovně, že půjdu jakože normální člověk, takže jsem šel. Asi v půlce cesty jsem se zastavil, jebl jsem se na stranu a jebl jsem se o zeď, teda o skříň. A potom jsem se ještě jebl o postel, no a potom jsem ležel na zemi. Takže jako takový, trošku to bolelo. No, trošku víc. Takže poslední fakt, teďka 10. takže Fildo něco. No, tak mi otázku. Tak dám ti otázku jako, když jsi dal holce první pusu. Ne, když jsi dal prvního Francouzaka. Jak jsem pamatoval. Přibližně. Přibližně, tak asi ve 14. A i dřív možná. Já už to fakt nepamatuju zase takovou dobrou Teď se nepočítá. Kurva, tak ve 20. A mi 18. Ty jsem dobrý. Já nevím, tak 14, 13, jak tak. No. Já jsem velice slušný chlapec. Až teď se mi budu slabíč. Takže 10. fakt od mě, dej mi teď nějakou otázku. Ne, to radši ne, to fakt dobírá, nemusí být. Ne, co bych tak, na co bys tak zeptal? Kdy jsi měl první holku? Jako opravdu vážný vztah, anebo prostě no, holku? opravdu vážný vztah, ne jak ty stavy, co mají ty mladé skály. No, takže vždycky, jo, strašně tě miluju a vidí tě poprvé a miluju tě a přitom pas.
No jakože takhle, vážně nevím, bylo mi 15 asi. No, a to jsem chodil s holkou rok asi, no. No, to je pěkné. Jako jo, no, ale... Teď, když se o tom tak bavíme, tak jsem si přímo říkal, že úplně, jak vidím ty dnešní děcka, kdy oni jsou spolu týden a všichni si říkají iluminát. Všichni si říkají iluminát. No, když si prostě vidí se týden a jsou spolu a všichni a furt jenom, no, já tě strašně miluju a přitom prostě, jako, nevím, nechci soudit ty děcka, ale prostě je to úplně hovno. Jsme děti. Jako přece jenom, jsme trošku starší, že, ale přece, neříkám, že jsem byl jiný, ale nevím, jako, ale prostě je to tak, nemám to rád taky děcka. No takže tohle to asi bude konec dnešního videa, to bylo takové kratší, bylo takové klidnější, než jak jste byli asi zvyklí. No jako nevím, taky 5minutové to asi možná bude, uvidíme, jak to se stříhám prostě, no. Tak jenom povídání a prostě jste nějaké informace o nás. No, a pokud by se vám toto video líbilo, tak zanechte palec nahoru určitě a nějaký komentář. A příště bychom teda zkusili už možná i nějakou tu hru. Jenom maličké. Jenom takové třeba, nevím, jsme třeba Maria nebo tak, jako. Ne, a tak můžete zanechat nějaký koment třeba, pokud se vám video líbilo, nebo můžete i toto video sdílet. Tady nahoře možná uvidíte naši facebookovou stránku taky. Že jo? Ukaž tady. Tady. Ano, tady. No a... Tak čau. Čau. Je tam ale vidět, podrá se to. Ne, to musíš nějak vyčernit. Takže čau lidi. Pojďtem. Co si zlomil nohu, kámo. Čau.